Areál baníku Sokolov by se měl do budoucna rozrůst o další objekt. Ve městě podle řady sportovců i zástupců města citelně chybí míčová hala se soutěžními parametry. Nyní získalo zelenou zhotovení projektové dokumentace. Chceme vytvořit co možná nejlepší podmínky pro to, aby to byl jeden z důvodů, proč budou v Sokolově zůstávat i mladé rodiny, rodiny aktivní, rodiny, které chtějí sportovat a město Sokolov bylo už dlouhodobě takzvaně pod palbou zejména florbalistů, kteří nemají halu pro míčové sporty a musí jezdit hrát mistrovská utkání nám. To samé platí o volejbalistech, o basketbalistech. To jsou všechno oddíly, které se na nás obraceli s tím, že je potřeba nějakou míčovou halu už tady mít. Ono se nám to trošku potkalo s projektem krajského úřadu, kdy krajský úřad chce zase a za to také samozřejmě jim patří velký dík, tak kdy kraj chce rekonstruovat halu u Ište, to znamená, že tam by měli vzniknout tři hřiště. Takže my jsme pečlivě zvažovali a ty debaty nebyly úplně jednoduché, tak jsme zvažovali, jestli město Sokolov si může dovolit mít svoji halu pro míčové sporty. Nakonec v radě města převládl názor, že ano, převládl i zastupitelstvu ostatně, protože zastupitelstvo nám už částku právě na projektovou dokumentaci schválilo. To znamená, že většina zastupitelů slyšela na argumenty, že opravdu je potřeba jít aktivně naproti zejména lidem, kteří chtějí sportovat a budeme projektovat halu pro míč čové sporty. Byli jsme se podívat pro inspiraci v městečku Kinžvárt, kde vlastně už podobná hala stojí. Takže tam jsme čerpali, tam jsme čerpali inspiraci a podobnou halu. O malinko větší bychom chtěli také postavit v areálu Baníku Sokolov. Myslíme si, že to bude vhodné doplňování. My tomu říkáme takzvaná hala pro hobíky. To znamená, může se tam hrát kromě nějakých míčových jednoduchých sportů, tak se tam může hrát i třeba bambinton a podobné záležitosti. Navíc ta hala bude vhodným doplňkem i k těm, kteří, k těm oddílům, kteří už mají své zázemí v areálu. To znamená, že i fotbalisti tam mohou to používat na nějaké své činnosti, hokejisti to můžou používat. Můžeme to nabízet na různá soustředění, protože ubytovny v areálu Baník Sokolov jsou využívány i zahraničními třeba fotbalovými kluby a tohle může být vhodný doplněk. Takže jsme se shodli na tom, že vypíšeme výběrové řízení na projektovou dokumentaci. Máme na to částku 1 300 000 korun a věříme, že po zhotovení projektu se najdou finanční prostředky i na to, aby se, a možná i, v příp i s nějakou dotací, aby se hala v Soklově realizovala. O tom, jestli se hala realizovat opravdu bude, tak samozřejmě rozhoduje už nové zastupitelstvo, které vzejde z podzimních voleb. Ale to současné je přesvědčené o tom, že ta hala tady své místo má. Na vyhlášené výběrové řízení byly podány dvě nabídky. Projektová dokumentace má vzniknout podle studie s názvem Areál Baník Míčová hala, jejíž autorem je inženýr Martin Didič.